Celkem 9krát vyrazili v sobotu koně na dostihové závodiště v Pardubicích. 4krát se přitom radoval jediný žokej. Jaroslav Miška dovedl hned 4 koně k vítězství. Miška získal i nejcennější triumf dne. Sedle Mandarína si dojel pro vítězství v první kvalifikaci na Velkou Pardubickou. V podstatě ten kůň byl tak nachystaný a vypadá to, že to měko už se mu začne konečně líbit. No. Ten, kdo chce stanout na startu Velké Pardubické české pojišťovny, musí absolvovat jednu ze 4 kvalifikačních dostihů a podmínka je dokončit tento dostih bez pádu jezdce či koně. Koně se v sobotu museli vypořádat se velmi měkkým terénem. Jen několik minut před startem Velké ceny města Pardubic memoriálu Dicka Francise se přes závodiště přehnal prudký liák. To odpovídalo anglickému dni. Já si to Mandarínu je hodně přála. Jenom škoda, že při to velkou zapršelo. Britský den to byly kromě dostihů také skočtí muzikanti nebo tradiční double decker. Pořadatelé také na závodiště odhalili pamětní desku žokeje a spisovatele Dicka Francise. Byl to i přítel Pardubic dostihu, tak si myslím, že si to zaslouží. Další dostihy přivítá pardubické závodiště už o tomto víkendu, tentokrát ve znamení ruského dne.